O ptáčkovi, který snášel zlatá vejce. Žil jednou jeden zahradník a měl 3 děti. Bydlel na venkově a každý den chodil pracovat na velkou zahradu k pánovi do města. Když se tak jednou z rána zase ubíral přes pole a les do práce, spatřil v křoví u pěšiny malého ptáčka. A ten ptáček byl tak hezký, že se zahradník posadil na pařez a dlouhou dobu ho pozoroval. Líbil se mu tolik, že ho nakonec chytil do dlaně a rozhodl se, že si ho nechá. Přestože už bylo poledne, vrátil se s ním domů. Když ho uviděla jeho žena, hned se ptala, kde má svůj pochníček chleba. V těch časech totiž neplatili pánové za služby v penězích, ale bochníčkem chleba na každý den. Zahradník vyprávěl ženě, jak uviděl při cestě ptáčka, a ten ptáček byl tak hezký, že ho celý půl den nespustil z očí a nakonec si ho přinesl domů. Ty jsi přišel o rozum, vykřikla zahradníkova žena. Nestydíš se utratit půl dne jen tak pro nic za nic a jenom se dívat na nějakého ptáčka? Už se nezlob, chlácholil ji zahradník. Raději počkej, až ukážu ptáčka dětem. Určitě se jim bude líbit. Je tak hezký, že si na jídlo ani nevzpomenou. Petříčku, Jakoubku, Julinko, pojďte se podívat, co jsem vám přinesl. Když děti uviděli malého ptáčka, vykřikli radostí. Však byl tak hezký. Líbil se jim tolik, že docela zapomněli na jídlo. Zahradník honem pospíchal do práce a protože pracoval jen půl dne, přinesl večer domů jen půl bochníčku chleba. Dal ho své ženě a šel se podívat, co dělá ptáček. Poskakoval v proutěné kleci a zpíval, jako by perličky sypal. Zahradník ho pozoroval dlouho do noci a byl šťastný. Sotva ráno otevřel oči, už zase běžel k proutěné kleci. Dívá se a nemůže uvěřit vlastním očím. V kleci leželo malé zlaté vajíčko. Ukázal ho dětem a ženě. Ukázal ho i pánovi v městě. Já od tebe to vajíčko koupím, řekl pán. Kolik za něj chceš? 10 zlatých. Pán mu dal 10 zlatých. Zahradník nakoupil chleba, maso i šaty pro děti a honem pospíchal domů. Představ si, řekl své ženě, že jsem dostal za to vajíčko 10 zlatých. Aspoň vidíš, že jsem včerejší den tak docela nepromarnil. Na zítří našel zahradník v kleci další vajíčko, ještě větší než včera. Odnesl ho zase pánovi a řekl. Můj ptáček snesl dnes ráno další vajíčko, ale je o moc větší než to včerejší, a tak chci 60 zlatých. Pán se zamračil. To je trochu moc, nezdá se ti? Ale smlouvat s tebou nebudu. A vyplatil zahradníkovi 60 zlatých. Víš co? Řekl po krátkém zamyšlení. Ukaž mi toho malého ptáčka. Moc rád bych ho viděl. Můžeš k nám přijít třeba hned zítra, pane, odpověděl zahradník ochotně. Bude to pro celou mou rodinu veliká podsta. Druhého dne ráno se přišel pán podívat na malého ptáčka. Pozorně si ho prohlédl a všiml si, že ptáček má na hlavě nějaká písmenka. A ta písmenka byla tak drobounka, že je mohl přečíst jen ten, kdo uměl číst nejmíň jako když bičem mrská. A to pán dovedl. Sklonil se blíž ke kleci a potichu četl. Kdo sní mou hlavu, najde každé ráno pod polštářem 5 zlatek. Kdo sní mé srdce, ožení se s královskou dcerou. Pán začal rychle uvažovat. Co má dělat. A jak tak přemýšlel, pohled mu sklouzl na malou Julinku, zahradníkovu dceru. V nových šatech byla hezká jako růžička. Kolik je tvé dcerce let?
zeptal se zahradníka. Julince? Zamyslel se zahradník. Nějakých 15 nebo 16, ale raději se zeptej mé ženy, ta ti to poví docela přesně. Zavolal ženu a zeptal se jí, kolik let je Julince. Julince? Přece jí právě bylo 17, odpověděla zahradníkova žena. To je dobře, řekl pán. Chci vám něco navrhnout, dobří lidé. Mám doma dva syny. Byl bych rád, kdyby si vaše dcera vybrala jednoho z nich za muže. Souhlasíte? Ano, pane, zvolal zahradník. Ty se ještě ptáš. To je pro nás veliké štěstí. Slyšíš, Julinko? Budeš se mít celý život dobře. Budeš nosit krásné šaty a nikdy už nebudeš mít hlad. Mám však jednu podmínku, ozval se pán. Upečete malého ptáčka a dáte mi ho k obědu. Zabít našeho ptáčka? Vykřikl zahradník. Tak to ne, pane, to neuděláme. Nechcete, nechcete, pokrčil rameny pán. Já zase nechci vaši dceru. Nic takového, vykřikla zahradníkova žena. Přijď zítra, pane, a já ti toho ptáčka upeču. Druhého dne zahradníkova žena ptáčka oškubala a dala ho na pána. Tu chvíli přiběhl jeden z chlapců, Petřík, a začal žadonit. Maminko, ty chystáš k obědu našeho ptáčka? Já mám taky chuť, dej mi aspoň kousek. A proč ne? Pomyslela si zahradníkova žena. Hlavičku má jako hrášek, nikdo nic nepozná. A dala chlapci ptačí hlavičku. Petřík ji snědl a honem to běžel povědět svému bratrovi, Jakoubkovi. Jakoubek nelenil a pospíchal do kuchyně. Maminko, dej mi taky kousek, jako si dala Petříkovi. A proč ne, pomyslela si zahradníkova žena, dám mu srdce. Je tak maličké, že to pán určitě nepozná. A dala Jakoubkovi ptačí srdce. Netrvalo dlouho a přišel pán, přivedl i oba syny. Posadili se ke stolu, jen tak, na okraj židlí, protože kuchyňka byla malá a zdaleka ne tak pěkná jako pánova kuchyně ve městě. Zahradníkova žena přinesla upečeného ptáčka. Pán se v něm začal nímrat. Najednou zvedne oči a povídá, a kde pak je hlava? Máš pravdu, pane, přiznala se zahradníkova žena. Myslela jsem, že to ani nepoznáš, byla přece tak maličká. Dala jsem jí našemu Petříkovi. A kde pak má ten ptáček srdce? Rozkřikl se pán. Myslela jsem, přiznala se zkroušeně zahradníkova žena, že srdce ani jíst nebudeš. Bylo přece tak malé. Dala jsem ho našemu Jakoubkovi. Pán vyskočil a zvolal. Nechte si svou dceru, já už ji nechci. Jen ať pase krávy po celý život. A odešel i s oběma syny. Zahradník hned začal lamentovat. Peníze mu docela popletly hlavu. Popletly mu ji ještě víc než jeho ženě. Co si to provedla, nešťastnice? Děláš jen hlouposti. Naše Julinka mohla být velkou paní. A teď, ať se ti pěkně poděkuje. Žena se bránila, ale já jsem přece nemohla vědět, že si toho pán všimne. Snad mi věříš, že jsem Julince nechtěla ublížit. A už nabírala k pláči. No dobrá, dobrá, řekl zahradník, jenom neplač. Už je stejně pozdě. Kdyby chlapci neloudili, nestalo by se to. Co pak musí mít všechno, co vidí? Ale já je potrestám. Bez nich bychom si žili jako páni ve městě. A naše Julinka? Darmo mluvit. Za trest je odvedu na 3 dny do lesa. Aspoň si pak budou víc vážit domova. Vyběhl na dvorek a zavolal. Petříku, Jakoubku, chystejte se, půjdete na pár dní k babičce. Oblékli se a vyšli. Šli dlouho. A chlapce už začaly bolet nohy. Když zahradník viděl, že je zmáhá únava, zastavil se a řekl. Můžete si odpočinout. Posaďte se na kraj cesty. Já se pro vás za chvilku vrátím. Chlapci se posadili na kameny u cesty. Seděli a čekali, ale otec se nevracel. Rozhlíželi se, volali, křičeli, ale všechno bylo marné. Zahradník už byl daleko. Co budeme dělat? Naříkali chlapci.
Cestu k babičce neznáme a zpátky domů se také nedostaneme. Nakonec se přece jen uklidnili a řekli si, půjdeme dál. Třeba k babičce přece jen dojdeme. Vzali se za ruce a šli. Slunce zapadlo, začalo se stmívat. Uviděli v poli kupku slámy. Zavrtali se do ní a usnuli únavou. Když se ráno probudili, Jakoubek si všiml, že Petřík má pod hlavou hromádku zlaťáků. Podívej, vykřikl, podívej se, Petříku, to nám určitě stačí na chleba. Kdybys věděl, jaký už mám hlad. Rozběhli se pěšinou, ta je dovedla k široké cestě. A po cestě došli až do města. Koupili si dva kousky chleba, dali pekaři všechny zlaťáky a ještě mu poděkovali. Pekař valil oči, ale neřekl nic a peníze schrábl, jako by se nechumelilo. Bratři chodili po městě sem a tam a pomalu přitom ukusovali ze svých krajíců. Z okna krásného domu je spatřila jedna žena. Chvíli je zamýšleně pozorovala, připadali jí hezcí jako obrázek, jako ranní svítání. Vzpomněla si na své dva synky, kteří byli stejně staří. Jednomu bylo 7 let, druhému 8. Zemřeli už dávno, hodně dávno, ale paní na ně nemohla nikdy zapomenout. Napadlo jí, že ti dva chlapci na ulici vypadají zrovna tak, jako její synkové, a poslala za nimi služebnou. Když je služebná přivedla, paní si oba chlapce pozorně prohlédla a zeptala se jich, jak se jmenují a odkud přišli. Bratři jí všechno ochotně pověděli a vyprávěli jí, co se jim stalo. Paní je vyslechla, stala a zvolala. Děti, to je ale náhoda, přece já jsem vaše babička. Petřík s Jakubkem ji objali kolem krku a byli rádi, že všechno tak šťastně dopadlo. Paní jim ukázala jejich pokoje, ještě dlouho si s nimi povídala a pak jim ustlala k spánku. Když ráno přišla služka chlapce budit, našla pod Petříkovým polštářem hrst zlaťáků. Chrábla je do zástěry a nikomu se o nich ani slovem nezmínila. Druhého dne běžela k chlapcům do pokoje ještě před východem slunce, ale na chodbě potkala svou paní. Proč je chceš budit tak časně? Zeptala se paní překvapeně. Nech je přece vyspat. Na snídaní je času dost. Na zítří si však paní všimla, že služka běží budit chlapce ještě dřív. Rozhněvala se a řekla. Hleď si raději své práce. Ode dneška se budu o chlapce starat sama. A když k ním ráno přišla, našla pod Petříkovým polštářem hrst zlaťáků. Hned jí napadlo, proč služka budila chlapce tak brzo a vyhnala ji. Od toho dne začala Petříkovi ukládat zlaťáky do velké mošny. Uplynuly roky. Z chlapců vyrostly dva mládenci, rovní jako jedle. Petříkovi bylo 20 let, Jakoubek byl o rok starší. Právě v té době hledal španělský král ženicha pro svou jedinou dceru. V každém městě dal vybubnovat, že princezna navštíví všechny sousední země, aby si vybrala toho, který se jí bude nejvíc líbit. A také nařídil, aby princeznu vítali v oknech všichni mládenci, kteří nejsou mladší než 20 let a starší než 30. Petřík byl pěkný mládenec, ale Jakoubek byl ještě pěknější. Hodná paní, která je vychovávala, dostala velký strach, až princezna uvidí mé chlapce. Říkala si, určitě mi jednoho z nich vezme. Určitě mi odvede mého Jakoubka. A tak se i stalo. Princezna projížděla městem. Pokukovala po oknech, všude bylo plno mládenců, ale žádný se jí nelíbil. Před domem naší hodné paní jí však srdce poskočilo až v krku. Třeba, že viděla z Jakoubka jen špičku nosu, tak bedlivě ho dobrá paní ukrývala za záclonou. Princezna dala zastavit kočár a přikázala, aby paní domů přivedla bez meškání oba mládence. Pohlédla na Jakoubka, usmála se a řekla. Paní,
Vezmu si tvého syna za muže. Ode dneška za 3 týdny bude španělským králem. Požádala Jakubka, aby hned nastoupil do jejího kočáru. Kočímu nařídila obrátit koně a celá šťastná se vrátila do Španělska. Netrvalo dlouho, Jakubek si vzal princeznu za ženu a stal se španělským králem. Utekly 3 roky. Jednoho dne řekl Petřík hodné paní. Rád bych se podíval na svého bratra do španělské země. Nevím, kudy se tam jede, ale cestu určitě najdu. Prosím tě, dej mi připravit koně. Chtěl bych vyrazit ještě dnes. Paní plakala, ale když viděla, že Petříka nepřemluví, dala mu na cestu brašnu plnou zlaťáků, přikázala osedlat koně a v slzách se s ním rozloučila. Petřík ujížděl stále dál a dál. Minul několik zámků, ale žádný mu nepřipadal tak pěkný, aby v něm mohl sídlit španělský král. Až jednoho dne se konečně ocitl před nádherným zámkem. Okna i bránu zdobilo zelené chvojí a barevné prapory veselé vlály ve větru. Petřík zabušil nedočkavě na bránu, otevřel mu starý sluha a zeptal se udiveně. Mladý příteli, co tu pohledáváš? Raději zase odejdi, protože tady tě nečeká nic dobrého. Můj pán je totiž obr. Obr, zaradoval se Petřík, tak to je můj bratranec. Matka mi o něm často vyprávěla, když jsem byl ještě malý. Pověz mi, jakže se jmenuje? Jmenuje se Hromopán, odpověděl starý sluha. Je to on, vykřikl Petřík. Měl jsem pravdu, je to můj bratranec. Sluha otevřel bránu do kořán. Petřík vešel do zámku. Ve veliké jídelně se dosyta najedl a čekal, co bude dál. Netrvalo dlouho a do síně vstoupil obr. Spatřil Petříka a zahřímal. Bídný červe, co pohledáváš v mém zámku? Jenomže Petřík měl pro strach uděláno. Dobrý den, řekl vesele, to jsem rád, že tě konečně potkávám, milý bratránku. Obr se zarazil. Ty, zrnko prášku, ty plevelové semínko, ty se mi odvažuješ tvrdit, že jsem tvůj bratránek. Ale určitě jsi můj bratranec, zvolal Petřík. Nejsi snad bratránek Hromopán, o kterém mi matka tolik vyprávěla? Přišel jsem se na tebe podívat, co pak nemáš radost? Obr chvíli váhal. Nerozhodně se škrábal za uchem, ale nakonec přikývl. No dobrá, bratránku, když už jsi tady, pojď se mnou. Ukážu ti, jak jsem bohatý a mocný. Petřík rád souhlasil. Obr ho zavedl do veliké síně, naplněné zlatem až ke stropu. V další síni byly vzácné a stříbrem vykládané zbraně. A to není všechno, holedbal se obr. Teď se pojď podívat do 3. síně. Zavedl ho do 3. sálu. Nebylo tam nic. Jen na stěně viselo veliké zrcadlo a uprostřed na stole ležel starý zaprášený plášť. Obr ho vzal do ruky a řekl. To je můj kouzelný plášť. Když si ho oblékneš na líc, promění se ve zlatý hermelín. Když si ho oblékneš na ruby, staneš se neviditelný. A jakmile řekneš nahlas, kde chceš být, plášť tě tam v okamžiku zanese. Bratránku, divil se Petřík, to snad není ani možné. Smím si ho vyzkoušet? Dej mi ten plášť přes ramena, ať vidím, jak mi sluší zlatý hermelín. Obr vzal plášť a dal ho Petříkovi přes ramena. Plášť hned zazářilo zlatem, až oči přecházely. Mluvil jsi pravdu, vykřikl Petřík. Postavil se před zrcadlo, otáčel se ze strany na stranu, jako by se na sebe nemohl vynadívat. Pak náhle plášť strhl, obrátil ho na ruby a zvolal, aby svěděl, já nejsem žádný tvůj bratránek, ať jsem zase doma. Chtěl ukázat plášť hodné paní, ale stalo se něco docela jiného. V tu chvíli stál uprostřed chudé chatrče. U ohniště seděl stařeček a stařenka. Byli staří, velmi staří. Petřík se zarazil. Ti dva mu někoho připomínali. Proč vypadáte tak nešťastně?
zeptal se tiše. Jak bychom nebyli nešťastní, řekl stařeček. Moc jsme se provinili a teď nás osud trestá. A to jste na světě docela sami? Co děti, co pak nemáte děti? Zeptal se Petří. Ale ano, máme dceru. Jmenuje se Julie. Nebýt jí. Dávno jsme už umřeli hladem. A jiné děti nemáte? Jen tu jedinou dceru? Ne, pane, odpověděla stařenka, nebo spíš měli jsme. Měli jsme dva synky, připojil se stařeček, ale v hněvu jsem je zavedl do lesa a tam jsem je opustil. Zlato mi zaslepilo oči. Chtěl jsem je potrestat, nechat je samotné v lese 3 dny a 3 noci, ale už jsem je nenašel. Kdo ví, co se s nimi stalo? Tu chvíli vešla do chatrče Julinka. Zarazila se. Tvář neznámého cizince jí připomínala podobu malého Petříka, ale neodvážila se to vyslovit nahlas. Tiše pozdravila a zůstala stát u dveří. Petřík otevřel brašnu a řekl: jste chudí a vaše chalupa spadne, co nevidět. Dám vám něco, co vám ji pomůže spravit. Vysypal z brašny hromádku zlaťáků, až se stůl pod nimi prohýbal. Pak si znovu oblékl plášť a v okamžiku byl zase ve městě u hodné paní, kterou stále ještě pokládal za svou babičku. Přivítala ho s otevřenou náručí a hned musel vyprávět, co ho ve světě potkalo. Poslouchali ho však i 3 sousedky, které přišly k hodné paní na návštěvu. A protože to byly ženy lakotné, hned se domluvili, jak by Petříka připravili o jeho plášť i brašnu. Vydali se do hlubokého lesa za vědmou kořenářkou a požádali ji o radu. Vědma vzala lahvičku s čarovnou tekutinou a poradila jim: pozvěte ho na večeři a dejte mu do vína nebo do vody pár kapek čarovného nápoje. Jakmile se napije jen jednou, usne hlubokým spánkem. Potom mu snadno vezmete plášť i brašnu. Ženy pozvali Petříka na večeři, poprosili ho, aby jim přinesl ukázat kouzelný plášť i brašnu se zlaťáky. Jakmile Petřík usnul, nejstarší žena mu vzala plášť, uchopila ho za ruku a přála si, aby hned oba byli daleko. Předaleko až na ztraceném ostrově uprostřed moře. Ve chvíli, kdy se tam odtli, pustila mu ruku a rychle si přála, aby byla zase zpátky. A tak zůstal Petřík sám na opuštěném ostrově. Když se probral z hlubokého spánku, otevřel oči a podivil se. Kolem dokola viděl jen moře, nic jiného než moře. Bloudil po ostrově a hledal, čím by zahnal hlad. Našel však jen dužnaté rostliny, jejichž silné kořeny se podobaly veliké mrkvy. Odporně páchly, ale hlad byl příliš silný. Petřík do jednoho kořenu kousl a v tu chvíli se proměnil v osla. Bloudil po ostrově dál, hlad měl stále větší a větší, až našel v trávě jiné rostliny s tenkými a vonavými kořínky. Hladově se do nich pustil a v mžiku se zase proměnil v člověka. Upletl z rákosí 2 košíky, jeden naplnil silnými kořeny a do druhého natrhal tenké a sladké. Z vysokého stromu nalámal větve, z kmene si udělal stožár, na vrchol stožáru přivázal košily a čekal. Čekal dlouhé týdny, měsíce a roky. Jednoho dne se konečně objevila na obzoru loď. Kapitán spatřil stožár s cárem košile a poslal na ostrov námořníky. Netrvalo dlouho a Petřík byl na palubě. Kapitán měl dobré srdce a vzal ho zpátky do Bretaně. Když zakotvili v přístavu, požádal Petřík jednoho z námořníků, aby mu dal své nejstarší oblečení a vystoupil na břeh. Brzy dorazil do města, v němž vyrostl. Zamířil na tržiště a čekal. Nemusel čekat dlouho. Spatřil 3 ženy, které mu připravili tak zlý osud. Chvíli je sledoval a viděl, že chodí od stánku ke stánku a vybírají si zeleninu. Nabídl jim košík se silnými kořeny. Ženy zvědavě ochutnali a v okamžení,
se proměnili v oslice. Petřík se pak rychle vrátil k hodné paní, která ho vychovala. To bylo shledání. Tři oslice dal tesařům, aby jim pomáhali vozit dřevo. Od rána do večera tahali těžké náklady, spouzeli se, ale tesaři si s nimi uměli poradit. Jenom s jednou věcí si nevěděli rady. Když jim dali hromádku sena a ovsa, oslice s odporem otáčely hlavu a sena i ovsa se ani nedotkly. Pozdě večer se vydal Petřík do stáje. Nabídl oslicím bílý chleb, maso a víno a řekl jim: už jste byli dost potrestány za svůj špatný skutek. Když mi vrátíte mou brašnu a plášť, vrátím vám já na oplátku lidskou podobu. Oslice hýkaly jako opřekot. Pokyvovali hlavami. Petřík jim dal kořínky z druhého košíku a rázem se jim vrátila lidská podoba. Ještě toho večera přinesli Petříkovi všechno, co mu vzali. Po nějakém čase zatoužil Petřík znovu po svém bratrovi a rozhodl se, že ho navštíví. Plášť se zatím rozpadl na prach a tak musel Petřík osedlat koně. Jel celé týdny, až dorazil do vysokých hor. V údolí mezi skalami spatřil vchod do jeskyně a vstoupil do chladivého stínu, aby si trochu odpočinul, ale jak šel za hlasem vody, zabloudil a už nenašel cestu zpátky. Zůstal v podzemním ludišti dlouho předlouho. Žízeň zaháněl vodou, která kapala ze stěn. Živil se mechem a masem ptáků, kteří zaletěli do jeskyně škvírami ve skalách. Hromádka zlaťáků pod jeho hlavou rostla den ode dne. Ale k čemu mu byly zlaťáky? Tak uplynulo 20 let. Petřík už byl na konci svých sil. Jednoho večera věril do skály ostrým kamenem nápis: jsem Petřík a hledám svého bratra Jakoubka, španělského krále. Buďte šťastní, umírám. Zatím na opačné straně hor marně posílal španělský král svému bratrovi list za listem. Marně mu vzkazoval, aby ho přišel navštívit. Nakonec se Jakoubek rozhodl, že se vydá za bratrem sám. Osedlal koně a v doprovodu svých lidí vyrazil k severní hranici. Překročil vysoké hory a dorazil k palouku s mnoha jeskyněmi. Kročil do jedné, aby se trochu osvěžil v chládku a napil studené vody. Když tu náhle spatřil ve světle pochodní nápis. Přečetl si ho, rozhlédl se a uviděl v kamení nehybného člověka. Vlasy a vousy měl až ke kolenům, celé tělo obrostlé mechem a za hlavou se mu leskla veliká hromada zlaťáků. Jedni říkají, že ho vzal do náruče, a když nešťastný bratr vydechl naposled, puklo Jakoubkovi srdce žalem. A jiní tvrdí, že tak to nebylo. Že španělský král vynesl svého bratra na zelený palouk, odvezl ho do Španěl a na královském dvoře o něj pečoval tak dlouho, až se Petřík uzdravil. Potom poslali prohodnou paní, kterou pořád ještě pokládali za svou babičku. Poslali prý pro Julinku, pro starého otce a matku. A všichni žili šťastně dlouhá, předlouhá léta. Já nevím, já tam nebyl. Já jsem to jen slyšel vyprávět při večerním ohni od pastevců koní. Ať to bylo, jak to bylo, pověděl jsem to i vám. Můžete si vybrat.